žádá ve cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 6814 linky U1 dopravce České dráhy do stanice Teplice v Čechách, Chomutov a Kadaň Prunéřov s odjezdem ve 12 hodin 0 minut přijede na kolej číslo 2.
žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 16512, linky U5, dopravce RegioJet UK, do stanice Bořiny a Bílina s odjezdem ve 12:35, přijede na kolej číslo 2.
Stanice Ústí nad Labem, západ. Osobní vlak číslo 6815 linky 1 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 2. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 2 projede vlak. Hodin 7 minut přijede na kolej číslo 4.